Já mám velkou radost, že jste nepřišli dnes kvůli mně, ale že jste přišli kvůli Pánu Ježíši Kristu. Je to slyšet dobře? Já se pokusím vás vzít na cestu toho, co zažívám posledních 23 let, kde mě Pán a naši rodinu pozval k práci do takzvaného vyplněného proroctví. Když tuhle práci děláte, tak máte pocit, ano, to je proroctví, které se naplňuje. A Karel se mě ptal, jak nazvat to dnešní shromáždění, tak jsem mu tak rychle řekl Alija, návrat Židů do Izraele jako znamení druhého příchodu Mesiáše. Já jsem si pro vás připravil 10 otázek, na které si sám odpovím. Já vám je přečtu na začátek. Na začátek vám řeknu, jak to všechno začalo se mnou. Co znamená Alija? Chtěli Židé vždy do Izraele? Proč žije tolik Židů po celém světě? Kdo rozhoduje o tom, kdo může do Izraele a kdo ne? Která místa v písmu píší o naší práci a jak to prakticky naplňujeme? Mají se Židé stěhovat do Izraele i dnes, když tam je válka? Pak 8. Kde sídlí Ebenezer a proč? Jak je to s tím příchodem Mesiáše? A nakonec, co my s tím? Já když jsem tady u vás na Moravě, tak moje maminka je z Kroměříže, takže já jsem svoje prázdniny jako dítě strávil vždycky v Kroměříži nebo v Prostějově u tety. A když slyším váš přízvuk, a když cítím Moravu a vesnici a města, tak se mi to hluboce dotýká a cítím se zde opravdu skoro jako dítě znova. Šťastný, spokojený a jsem tady vždycky hrozně rád. Obyčejně věci mají vždycky začátek nebo konec. Lidský život začíná, končí. Dnešní bohoslužba začala a skončí. Nedělní oběd taky začne a opět skončí. Představení v divadle, Bible a celý příběh světa má někde začátek a i konec, nebo vyústění v tom, kdy všichni budeme s Pánem. Já jsem se obrátil v roce 1992, kdy se Bůh ve své milosti mě vysvobodil z vnitřní temnoty do svého světla. Opravdu s radostí jsem 31 let v Pánu. A vždy jsem věděl, že Izrael něco tam je. Můj táta se narodil v roce 1926 a ukazoval mi fotky židovských spolužáků. A pak řekl, no a pak nebyli. Ale já jsem nechápal, jako proč nebyli, nebo co se stalo během světové války. Pak jsem uvěřil a furt jsem věděl, že Izrael někde něco s tím je. A moje manželka, když jsme se seznámili, tak její rodina v Ochranově, ona vyrostla přímo v Hernutu v Ochranově, tak ty vyrostly s pozitivním přístupem k Izraeli. A když ona dostala svůj první pokoj, když jí bylo 13, tak rodiče říkali, ano, to je tvůj pokoj, ale když Židé budou potřebovat, tak budeš pryč z toho pokoje a někdo tam bude jiné místo tebe. Takže ona s tím přímo vyrostla. My jsme se pak přestěhovali, nebo manželka studovala v Bavorsku a v roce 1998 jsme měli svatbu před 25 lety a ona měla takové studium, kdy měla praxi v zahraničí, měla dělat studovala mezinárodní management a hledala tu její první praxi, první měla na Mělníku po svatbě a pak měla do další země, ale prostě celé prázdniny jsme nemohli nic najít, až najednou jsem zapomněl prezentér. A až najednou těsně skrze tohoto bratra. A vlastně tento bratr nám byl vedoucí modlitevní skupinky za Izrael v Bavorsku v Hofu. A on nám vlastně přivedl k Izraeli, vyprávěl nám o Izraeli. Skrze něj jsme se dostali v roce 1999 poprvé do Osvětimi. A to je něco, kdy se člověk speciálně i z Německa sjednocuje s židovským národem. Nebo má pochopení. A během těch prázdnin Ulrika hledal své praktikum a najednou tento bratr nám řekl, že poslední možnost je u jedné organizace v Izraeli. Takže jako během 3 týdnů jsme se najednou ocitli na půl roku v Izraeli. A co jsme nečekali, ale bylo to pozitivní, a ten večer před odletem nám tatínek mojí manželky ukazoval diapozitivy. On byl v roce, my jsme teďka rok 99, září, a my jsme večer před odletem do Izraela. A tatínek Ulriky, aby nás motivoval, tak nám ukazuje svoje diapozitivy. A byl v roce 1996 na konferenci v Izraeli a fotil úplně všechno.
A z té třetiny, z těch pár fotek, my najednou koukáme tady na tuhle fotku. A on nezná tohohle bratra vůbec, ale on náhodou vyfotil nějakého žida uzdinářku, si myslel. A my, když to vidíme, tak říkám, to není možný. To je ten bratr, který jakoby pro nás připravil tu cestu do Izraele. Že to je, jako, můžete říct, že to je náhoda, ale pro nás to je něco, kdy vidíte, že Bůh jedná, že Bůh dává vám potvrzení, ano, tam, kam jdete, i když to třeba je složitý, tak on je s vámi. Takže tam to vlastně všechno začalo. A vlastně od té doby my sloužíme jako dobrovolníci Ebenezeru. Moje civilní zaměstnání je učitel němčiny v Německu pro žáky, kteří mají migrační pozadí. To znamená, mám žáky ze Sýrie, z Ukrajiny, z Polska, vlastně všechny, kteří se mají integrovat v Německu. A vlastně tady ten UV a vlastně všechno, co jsme začali na začátku, tak to byl vlastně takový odrazový můstek. Tak byla první otázka. Druhá, co znamená Alija? Já nevím, jestli znáte tohle slovo. My jsme byli v Jerevanu v červenci a Alija znamená návrat nebo výjít na vrch. Že o třech svátcích měli všichni v Izraeli jít do Jeruzaléma. O svátku Pesach, o svátku Šavuot, o svátku Stánků. Bylo to přikázání, že každý z toho původu a rodiny měli přijít a měli jít s Hospodinem. A tenhle ten termín Alija je vlastně termín státu Izrael proto, že se Židé vrací do Izraele. A ti, kdo se vrací, se nazývají Olim, neboli noví přistěhovalci. A Sochnut, neboli Jaffe, Jewish Agency for Israel, je ta organizace, která to dělá. Takže vlastně stát Izrael má organizaci, která se nazývá Sochnut a ta pomáhá prakticky Židům do Izraele a my jsme přitom. Já vám později řeknu, co přesně pak děláme. A tady vidíte lidi, kteří v červenci byli na semináři v Jerevanu v Arménii a připravovali se na odjezd do Izraele v září. To znamená, že všichni ti mladí lidé, kteří tam jsou, ty jsou nyní v Izraeli. Ty se na to připravovali, ta paní v černém, to je vedoucí, která jim o tom vyprávěla. My jsme byli přitom a oni jsou tam, kde je teďka v podstatě krize a válka. Nebylo by jim lepší, když by byli zůstali tam, kde jsou. Ještě musím dodat, že to jsou ruští přistěhovalci. To znamená, že oni kvůli válce odešli z Ruska, protože v Rusku to trvá, než oni. No, tam je tolik lidí, co chtějí vycestovat. A ty největší čísla vycestování jsou z Ruska. Že vlastně z bývalého Sovětského svazu teďka od ledna do srpna, když to jsme přesně podívat, vycestovalo úplně nejvíc Židů. Asi, já se koukám na minulý rok to bylo z těch 20 tisíc vycestovalých, za čtyři měsíce tohohle roku bylo 20 tisíc lidí, co vycestovalo do Izraele a 16 tisíc bylo z Ruska. Takže to maximum je z Ruska. Minulý rok, obyčejně ty minulé roky, to bylo zhruba vždycky 30 tisíc nových obyvatel a v minulém roce to bylo 70 tisíc. A oni vlastně v tom všechno nechají za sebou, teďka byli v mezičase v Jerevanu, v Arménii a teďka jdou do země, kde je to tam tak, jak to dneska vypadá. A Alija vlastně byla vlastně, jak vypadal Izrael v 19. století, vlastně pustá a prázdná země. A na konci 19. století začala Alija. Takže 300 tisíc, 800 tisíc, založení státu Izrael. Že dnes žije zhruba 9 milionů obyvatel v Jeruzalémě. A 1 milion a 9 milionů v Izraeli. A na světě by mělo být zhruba 25 milionů Židů, 106 milionů v Americe. A je to něco, co se děje před našima očima. A pro mě je takovým příkladem král Kýros. V prvním roce vlády Kýra, krále Perského, se splnilo slovo Hospodinovo, které mluvil ústy Jeremiáše. Hospodin vzbudil ducha perského krále Kýra, že dal po celém svém království rozhlásit a také zapsat. Toto praví Kýros, král perský, Hospodin Bůh nebes, mi dal všechna království země.
Pověřil mě, abych mu vybudoval dům v Jeruzalémě, který je v Judsku, a kdokoliv vás ze všeho jeho lidu, Hospodin ať je s ním, se může vydat na cestu. Takže král perský řekne tak, a já budu pomáhat židům. A to bylo v roce 538, kdy byli židé v babylonském zajetí. A to slovo, to bylo v 2. Paralipomenon 36:22, a to Jeremiášovo slovo, které vlastně král Kýros, které se u něj vyplnilo, bylo u Jeremiáše 26:10. Toto praví Hospodin, až se vyplní 70 let Babylona, navštívím vás a splním na vás své dobré slovo, že vás přivedu zpět na toto místo, neboť to, co s vámi zamýšlím, znám jen já sám, je výrok Hospodinův. Jsou to myšlenky o pokoji, nikoli o zlu, chci vám dát naději do budoucnosti. Budete mě volat a chodit ke mně, modlit se ke mně a já vás vyslyším. Budete mě hledat a naleznete mě, když se mne budete dotazovat celým svým srdcem, dám se vám nalézt, je výrok Hospodinův. Takže židé byli v zajetí, byli v Babylonii, a teď je otázka, jestli oni vždycky chtěli do Izraele. A vy znáte určitě Žalm 137. U řek babylonských, tam jsme se dávali s pláčem ve vzpomínkách na Sion. Své citary jsme v té zemi zavěsili na topoli. Když nás ti, kdo nás odvlekli, vybízeli tam ke zpěvu, trýznitelé k radovánkám, zaspívejte nám některé ze sionských zpěvů. Jak bychom však mohli zpívat píseň Hospodinu v té cizí zemi? Jestli Jeruzaléme na tebe zapomenu, ať mi má pravice sloužit zapomene, ať mi jazyk přilne k patru, nebudu-li si ti připomínat, nebudu-li Jeruzalém považovat za svou svrchovanou radost. Takže třetí otázka, jestli židé vždy chtěli do Izraele? Ano. Oni bez toho jakoby nemohli žít. Je to jako magnet, který je tam vždy táhnul. A o svátku Pesach, který se slaví každý rok, ten konec toho svátku je takový, že si židé říkají, dnes jsme tady, ale příští rok v Jeruzalémě. To se říkali v roce 758, v roce 1050, v roce 1530, a říkali, dnes jsme tady, ale příští rok v Jeruzalémě. Kdy v podstatě lidskýma očima nebyla naděje, nebyla šance na to, že bude Jeruzalém, že bude Izrael, že lid bude shromážděn, protože on je vlastně po celém světě byl rozehnán. Takže to je ta naděje, který ten lid má vlastně celou dobu v sobě. A proč vlastně žije tolik židů po celém světě? Vy znáte ta místa z požehnání a z pokrytí zpátek knihy Mojžíšovi. Vy znáte určitě ta požehnání, která jsou krásná, když bude dělat to, tak budeš požehnaný na poli a na zemi a všude. Ale když to nebudeš dělat, tak ti bude špatně. A ty jsou tak děsný, ta prokletí. A vlastně v 5. Mojžíšově, v 28. kapitole od verše 63, budete vyrváni ze země, kterou přicházíš obsadit. Hospodin tě rozptýlí do všech národů od jednoho konce země do druhého. Tam budeš sloužit jiným bohům, které si neznal ty ani tvoje otcové, dřevu nebo kameni. Mezi těmi pro národy nebudeš mít klidu, ani tvá noha si neodpočine. Hospodin ti tam dá chvějící se srdce, pohaslé oči a zoufalou duši. Tvůj život bude viset na vlásku v noci i ve dne, budeš se chvět strachem a nebudeš jít se svým životem. Ráno budeš říkat, kež by byl večer, a večer budeš říkat, kež by bylo ráno, pro strach svého srdce. Já nevím plno věcí proč, ani na to nehledám otázky, ale když tohle čtu, tak vlastně Bůh řekl, vy jste měli být mým národem, ale nebyli jste, takže já jsem vás rozehnal do celého světa. Ale, protože to je Bůh, tak on ve svém velkém smilování se rozhodl proto, že se nad svým lidem smiluje a že je bude sbírat z celé své země. My máme vlastně o Ebenezeru takový sešitek, to je v němčině, ale to jsou jenom místa z písma, která hovoří o tom, že Bůh sbírá svůj lid z celé země do Izraele. Prorok Izajáš, prorok Jeremiáš, prorok Ezechiel, neustále se to opakuje. Já jsem je rozehnal, ale já je seberu. A z toho mě připadne, když bych to shrnul, prorok Ezechiel v 39. kapitole na konci říká, proto praví panovník Hospodin toto, nyní změním Jákobův úděl a smiluji se nad celým domem izraelským.
Budu horlit pro své svaté jméno. Odpykali si svou hanbu a všechnu svou pronevěru, které se mě dopustili. Budu bezpečně bydlet ve své zemi a nikdo je nevyděsí. Tohle proroctví, a my víme, že proroctví se naplní. A Ezechiel říká, oni budou bezpečně bydlet ve své zemi a nikdo je nevyděsí. A to je přesně ta naděje, kterou my můžeme dát i těm lidem, které jste viděli. Že oni tam budou, já nevím, kdy to bude. A oni sami to neví. Ale jestliže tohle Bůh řekl, tak to bude. A proč to dělá ve verši 27? Ukážu na nich svou svatost před očima mnohých pronárodů, tím, že je přivedu zpět z národů a shromáždím je ze zemí jejich nepřátel. Takže co dělá Bůh? On okazuje svoji svatost na tom, že právě tyhle lidi ze všech zemí, ať už je to Jižní Amerika, Ukrajina, Rusko, Česko určitě, Německo, tak on ukazuje svoji svatost. Proč? I poznají, že já jsem Hospodin jejich Bůh, který je přesídlil mezi pro národy, já je shromáždím do jejich zemí a neponechám tam už nikoho z nich. Svou tvář už před nimi nebudu skrývat, neboť jsem vylil na dům izraelský svého ducha, je výrok panovníka Hospodinova. A tady Ezechiel říká, že tam nenechá nikoho z nich. Já nedovedu si úplně představit, jak to bude, nebo jak se to přesně stane, ale když to prorok říká, tak to pravděpodobně tak bude. A ti druzí proroci v různých časech to potvrzují. Zcela prakticky, kdo rozhoduje o tom? Kdo rozhoduje, kromě, jako Bůh rozhoduje o tom, že on je sebere? Ale pátá otázka a odpověď, kdo rozhoduje o tom, kdo může do Izraele a kdo ne, to je izraelský konzul. Tam ho vidíte uprostřed, to je konzul v Jerevanu. A ten, když k němu Židé přijdou, se podívá na jejich dokumenty a řekne, ano, jste židovského původu, můžete do Izraele, nebo řekne, ne, nemůžete, protože máte nedostatečný počet dokumentů, nefunguje to. A to, co nás občas nejvíc bolí, že když se stát Izrael doví, že mezi těmi, kdo chtějí vycestovat, jsou mesiánští věřící, že věří v Ježíše Krista, tak se stane, že je zanese do programu a zamezí jim cestu Alii do Izraele. Záleží o tom, jak se ti lidé moudře odpovídají a prostě, když to ne, tak to funguje, tak je to možný, ale stalo se, nebo může se stát, že konzul řekne ne, přijdete tam s křížem na krku, řekne ne, vy jste křesťani, protože křesťanská a židovská historie tak je velmi, velmi, velmi smutná. Takže to je to praktický. Na jedné straně vidíte Boha, že on sbírá, on dělá, on to koná a my se modlíme, pane, ti mesiáčti Židé, oni věří v tebe jako mesiáče, ty se jim chceš zjevit, ty jim se ukážeš jako mesiáč, tak přece oni tam musí být, aby dále vyprávěli o tobě. Takže ne nějaký konzul, ne stát Izrael, ale je to tvoje země. Takže to je naše modlitba za naše sourozence v Kristu, aby i pro ně tam byla tahle cesta. Takže to je jenom prakticky a na toho konzula se vždycky velmi netrpělivě čeká. V tom červenci tam měl, pracoval 14 dní, od rána do večera měl tam 190 rodin a na všechny se přesně musel podívat. Teďka oni jsou netrpělí, projdeme, neprojdeme. Teďka všechno už z toho Ruska opustili, když to nevíde, co bude. Takže vlastně celý ten proces toho návratu do Izraele je spojen, je dramatický. Na jednu stranu se ti lidé necítí dobře v Bělorusku, v Rusku. Je tam nebezpečí pogromu. Třeba teďka v té Arménii, protože Arménie nemá dobrý vztah s Azerbajdžánem, protože Izrael podporuje Azerbajdžán, tak hned byla před 2 týdny, co se stalo v náhorním Karabachu, kde vlastně Azerbajdžán vyhnal do území Arménie 500 000 Arménců, tak hned byla poškozená synagoga a rabín v Arménii vyzval Židy, jděte do Izraela. Jako to je někde to úplně jako tak tady je válka, tam je válka. Co my s tím budeme dělat? 6. otázka, která místa v písmu o tom píší a jak to prakticky naplňujeme? Některá místa už jsem vám zmínil, ale prorok viděl pravděpodobně letadla a říkal si, kdo to jsou ti, co přilétají jako holubice ke svým děnám a s nadějí ke mně zlíží ostrovy. My jsme pracovali na lodi, která převážela židovský národ. A je to vlastně Bůh. A když to vidíte, tak si říkáte, ano, to dělá Bůh. Nevím, jestli znáte tuhle tu fotku. Tohle je Izrael, nebo Tel Aviv, na počátku 1909. 66 rodin dostala los a rozhodl se, kde si postavíme pozemek.
A Mark Twain píše o zemi v 19. století o Izraeli, že tam nic nebylo, pustina, poušť, prostě hrůza. A dneska máte Tel Aviv, moderní, úžasné město. Není už tohle zázrak, není zázrak Izrael. Není zázrak to, že Židé neměli svůj, nemluvili hebrejštinu a najednou začali mluvit. Po rozprášení 2000 let, to je dlouho, to je hrozně dlouho, a najednou se děje tohle. Myslím, že už tohle stačí vidět, že Bůh v tom má svou ruku. I přesně jak ty jsi říkal na začátku, on, prostě my můžeme pohledět na něj a víme, že to dělá. A vlastně Bůh po nás trochu chce. Pavel píše, vám z pohanů říkám, že já, apoštol pohanů, vidím slávu své služby v tom, abych vzbudil žádlivost svých pokrevních bratří a některé z nich přivedl ke spasení. A vlastně to, co my děláme, tak se snažíme, abychom vzbudili žádlivost. Aby oni viděli, že v nás něco je, že v nás někdo žije a že je to ten židovský Ježíš, že je to ten židovský mesiáš, který v nás žije a dává nám to. A jeden z těch veršů, který my jsme hodně zničili, je z Izajáše 49:22, kdy panovník Hospodin říká, hle, pokynu rukou pro národům, k národům stáhnu svou korouhev, v náručí přinesou tvoje syny, tvé dcery budou neseny na ramenou. A naše pomoc je v tom, že prakticky pomáháme třeba platit letenky Židů ke konzulovi, protože tam ještě nejsou jakoby Židé. Oni jsou pak Židé, jako když dostanou to razítko a papír a vízu. Pak pomáháme platit někde lístky, když je potřeba přenocovat. Teď jsme na Ukrajině třeba pomáhali udělat kamion s dřívím, aby měli čím topit. Nebo jsme pomáhali řidiči, když byla korona v Samaře v Rusku. Jsme zaplatili několik řidičů, nebo my, vy všichni, nebo křesťané zaplatili. To, aby mohli rozvážet lidem, kteří nemohli ven jídlo. Nebo jsme na semináři židovské agentury. A to, co my chceme vždycky, aby někdo z nás, někdo z křesťanů tam byl, a nejenom, že pomáhá finančně, ale že prakticky něco dělá. A pro mě je vždycky velkou výzvou, co říct, nebo jak to udělat. Protože já nemůžu přijít přímo a říct, Ježíš Kristus za tebe zemřel, teď se obrať, tohle je ten most toho spasení, ty udělali ty čtyři kroky, obrátí se a všechno je vyřešené. To prostě nejde. My máme vztah k Izraeli tedy skrze organizaci 30 let a oni ví, že nám můžou důvěřovat. A když oni se nás pak ptají, proč vy to děláte, jsme měli mnoho rozhovorů o Ježíši, protože oni to vidí. Ale třeba tady jsem byl se svou dcerou, já beru vždycky některé z dětí sebou, když to jde. A tady jsme byli v Samaře na semináři židovské agentury. Ta židovská agentura se snaží Židům dát jejich židovskou identitu. Snaží se jim to dát zpátky. Takže organizuje víkend, kde všechny pozve, mluví o židovské kultuře, mluví o situaci v Izraeli, o tom, jak tam pracovat, a nebo dělá tábory pro děti. A na těch táborech se dělají různý akce, trvá to 5 nebo 8 dní a zase tam oni se učí o Izraeli. A my jsme tam byli 2 dny v té Samaře a teď jsem přemýšlel, tak jako co, jak já se dostanu k těm dětem. My mluvíme rusky, takže to nebyl problém, ale moje dcera byla ve workshopu a oni tam měli dělat, něco dělali. A ona udělala ze sádry a z kartonu klobouk. Tak jsme říkali, co my s tím vymyslíme? A pak nás napadlo, my uděláme a oni na konci toho tábora každý měl představit to, co udělal. A byly tam stanice, takže vlastně všech těch 150 dětí šlo po těch stanicích. A my jsme si vymysleli příběh. Jsme si vymysleli příběh princezny z Hernhutu. Hernhut, hut je klobouk a vlastně se to překládá ochranov. Takže pod ochranou páně Hernhut má dvojí význam. Takže jsme řekli, to je klobouk princezny z Hernhutu, který se ztratil. A všichni Hernhutané, když jedou do celého světa, tak ten klobouk hledají. A my jsme ho našli tady. A ta princezna kamkoliv přijela, tam rozdávala pozbuzení pro židovský národ. A podobně ho máme i my pro vás. A naše sestry v Německu, oni dělají z párátek a takhle z korálku malé svitky Tóry. A tam je napsáno, který verš chcete, a tady je zrovna aronické požehnání. Nebo je tam jiný verš. K
Král Izraele nespí a chrání tě. A vlastně my jsme mohli všem těm lidem, všem těm dětem, těm 150, každému dát Boží slovo a každý si mohl to přečíst a s radostí vzít a oni mohli vidět, ano, Bůh Izrael je ten, který se o mě stará. A to je něco, kde já si vzpomínám, si říkám, jako, co já tady budu dělat, jako, že tady jsem, tak to je sice hezký, ale co Bůh z toho chce udělat? Takže vlastně to je ten klobouk princezny z Hernoutu, která tam udělala moje dcera, že Bůh jakoby dává impulzy, jak přijít do rozhovoru, jak se s těmi lidmi zpřáteli. A takže když budete pak chtít, tak si můžete vzít jednu, já jich mám ještě víc, já mám v ruštině hlavně, tyhle jsou v hebrejštině a na těch je aronické požehnání. Takže to jsme vlastně měli strom, tam přicházeli děti a nadšeně si brali vždycky ty svitky a hned si četli ty verše. Že prostě náš úkol je ten, jim ukázat na toho Boha Izraele, aby oni ho viděli, a to je vlastně celý ten tábor, který jsme. A to bylo vlastně možné skrze naše spolupracovníky v Samaře, kteří už dlouho spolupracují se BDSM a my se pak toho můžeme účastnit. Takže to je vždycky naším cílem. Podobně v červenci v Azerbajdžánu byl také tábor, kde třeba Ebenezer pomohl financovat aparaturu pro ty děti. Takže já jsem tam mohl být opět celý den na tom táboře a na konci jsme opět mohli rozdat tyhle ty svědky papíru. A vlastně ta práce k dítím v Tbilisi, v Gruzii, to jsou, na té fotce jsou naši spolupracovníci z Ruska, protože do Ruska teďka nemůžeme. Takže jsme se s nimi setkali tady to je Jerevan, ale to je předseda nebo představitel židovské agentury, který je zodpovědný za Gruzi, za Azerbajdžán, za Afghánistán, za Uzbekistán. A vlastně ten je zodpovědný zase za to, že shromažďuje ty lidi, rozhoduje o tom, které semináře a jakým způsobem oni se mají dostat do Izraele. A tohle je třeba praktická rodina, kdy my můžeme jít na návštěvy k těm rodinám. My jsme navštívili v Tbilisi a oni měli opravdu příběh, kdy byly 2 hodiny, 2 dny na hranicích v září mezi Gruzií a Ruskem. Čekali tam v dlouhé frontě, než se z Moskvy dostali pryč. A teď jsem se jich ptal, jestli už odjeli, protože dostali vízum od toho konzula, kterého jste viděli předtím. Ale říkali, ne, je tam nebezpečno, ještě se držíme zpátky. Takže oni jsou přesně mezi. Oni všechno nechali v Moskvě, přejeli za šílených podmínek do Tbilisi, ale bojí se jít dál, co tam. Což je možná i jako pochopitelný, protože oni jsou noví v Izraeli. Je jiný, když někdo žije už 20 let nebo 10 v Izraeli, tak všechno zná, rozumí armádě, rozumí všemu, ale oni jsou úplně noví. Takže Bůh sám se jich nebo Bůh sám mluví každému člověku, protože každý ten příběh každého člověka je naprosto, naprosto specifický. Takže moje 7. otázka. Mají se Židé stěhovat do Izraele i dnes? A když jsme četli to proroctví z toho Ezechiele, tak tam bylo napsané, že já je seberu shromážděním a oni poznají, že já jsem jejich budem a já je přesídlím a oni tam budou bezpečně bydlet. Takže prostě my můžeme postavit tu víru jedině tady na tom. My jsme si často všimli, že my tomu věříme víc než oni sami, protože oni nemají často jistotu toho spasení, nemají jistotu toho, že to opravdu tak bude. Ale Kristus nám dá takovou sílu do nás, že se můžeme o ty věře naprosto opřít. Ať se děje, co se děje, tak stát Izrael prostě zničen nebude. A Bůh bude bojovat za svůj stát. My jsme teďka čteme všechny ty různé zprávy z Izraele a předseda křesťansko-demokratické strany v Německu, pan Merz, včera psal do Izraele, a zmínil citát Ben Guriona, prvního premiéra Izraele, který řekl, že Izrael je postaven na 2 pilířích, a sice na síle a spravedlnosti. A tento předseda křesťanské strany řekl, když se bude muset Izrael, to poslal do Izraele jako pozbuzení, když se Izrael teď bude muset bránit, nech se tak děje v síle a ve spravedlnosti. Aby se ten stát stále byl vědom toho, že to není, že jde proti ostatním národům,
ale k tomu zmíním slova nebo čtyři body ze semináře jednoho generála, který měl na zodpovědnost 20 000 vojáků. Jeho jméno je Benzi Gruber. Jeho rodina také přežila, nebo respektive nepřežila holokaust. Byl asi v 5 válkách a tento Benzi Gruber pořádá semináře, kde vypráví o tom, o etice izraelské armády. A on říká, že oni mají 8 vteřin nebo 8 sekund na to, aby se správně rozhodli. Že často mají 60 kilo výzbroje na sobě, jsou unavení, ale přeci ten voják má jenom zbraň z jednoho důvodu, aby zabránil nebezpečí. A ten první bod, co on říká, je opravdu nutné použít násilí. Je to nutné. A zároveň musí rozeznat nepřítele, což v Gaze skoro není možné, protože nepřítel není ve vojenských uniformách. On je v tričku a v čepici nebo v kšiltovce a vlastně vy neznávíte, kde nepřítel. Nepřítel se skrývá za nemocnicem, on se skrývá mezi domy, kde bydlí civilisté. To druhé, násilí zasáhne to, když použiju zbraň, zasáhne to skutečně toho nepřítele. Takže když pilot vidí, že jsou někde děti, tak nestřelí. I ten voják musí vidět, že se musí rozhodnout podle té etiky, že nesmí zabít nikoho, ani prostě se musí tak rozhodnout, což je jako naprosto jako velice, velice těžké. Máme známého, který před 9 roky v Izraeli sám bojoval v Gaze a skoro zahynul. A říkal, to bylo naprosto děsné, že přesně viděl, kdy terorista proti němu jde s dítětem v ruce. A teď je znova, jde tentokrát se svým synem opět bojovat za stát Izrael. Ten třetí bod, jestliže tu škodu, kterou způsobím, je opravdu v souladu s hrozící nebezpečí. A to čtvrté, škodu naprosto zminimalizovat. A Izrael vždy varoval, i teďka varuje letáky, říká, ať civilisté odjedou. Vy můžete sami říct, je to úměrný, není to úměrný, abych tuhle otázku už vůbec nepokládal, protože jestli jste jenom trochu sledovali, co se stalo, jako jakým příšerným způsobem ty teroristé unesli Izraelce a zavraždili, že bylo 2500 lidí, kteří se infiltrovali vlastně z pásma Gazy do Izraele, tam bylo, se říká, četl, zhruba 18 000 lidí z Gazy pracuje v Izraeli. A pravděpodobně oni přinášeli různé informace. Pravděpodobně, o tom se neví, já o tom ani nechci spekulovat. Ale že ta duše izraelské je natolik zraněná a natolik jako v šoku, že se můžeme jenom modlit, aby opravdu tohle se stalo na těch pilířích v síle a v spravedlnosti. A my vlastně podobně s tím, vlastně naše sídlo Ebenezeru, to je moje 8. otázka, je v Hamburku, v této budově. A když přijedete do Osvětimi, tak tam vidíte tyhle plechovky, kde je napsáno Cyklon B a je tam napsáno Mezberg číslo 1. A ta adresa, tohle je Mezberg číslo 1. A za druhé světové války v této budově byla firma, která prodávala Cyklon B do Osvětimi. A modlitevníci byli v Osvětimi a viděli se, to není možný, tam není ani pamětní deska. Takže oni šli za vedení německé banky a německá banka na základě té minulosti nám dala místnosti bezplatně právě v téhle budově, kde se tenkrát nevyráběl, ale prodával. Že tam byla firma, která tam měla svoje sekretáře a rozdělovala tisíc plechovek tam, tisíc tam, vlastně tímhle způsobem to fungovalo. Ti vedoucí pak byli popraveni po válce, ale my tam dneska můžeme měnit historii, že o tam tady jde nyní život pro židovský národ a už tam nejde smrt. A tohle vpravo je vlastně náš vedoucí Hindrich Kásman a tam je verš z Izajáše 60:14, že ti, kdo byli proti tobě a kdo tě pokořovali, tak přijdou a pokloní se před tebou a pokleknou před tebou. Takže on naprosto vyplnil to slovo, kdy jeho tatínek bojoval v německé armádě ve Wehrmachtu a on jako jeho potomek neustále jde za tím, aby měnil tu historii. A vlastně v Izraeli si mysleli, že se to už nemůže opakovat a vlastně to, co se stalo. Já jsem ráno dneska dostal od jedné známý SMSku od jednoho vojáka, který říkal, unesli mi maminka, tatínku, sestru, 10 lidí z jeho rodiny jsou teďka v zajetí v Gaze. A
Ta maminka, ta měla program v Izraeli, kde měla zemědělskou půdu a krmila vlastně v Africe hladové lidi. A on prostě to říká, zkuste nějakým způsobem pomoct. A vlastně, když vy vidíte, že se opakuje znova to, že se během vteřiny celá rodina je vymazána nebo je změněna, tak vlastně podle toho i Izrael jedná. Takže my jsme vlastně někde v té souvislosti, že na jedné straně se snažíme pomáhat, vlastně jako německá organizace nám jde neustále o usmíření, nám jde neustále o to, aby jsme byli společně, aby se přinášeli život, aby se přinášeli židovskému národu pozbuzení a to je naše místnosti, kde se setkáváme a je to vlastně zázrak, že to tam takhle stojí. A už se dostávám k té otázce. V Matoušovi v 23. kapitole, v 37. verši Ježíš sedí nad Jeruzalém a říká Jeruzaléme, Jeruzaléme, který zabíjíš proroky a kamenuješ ty, kdo byli k tobě posláni. Kolikrát jsem chtěl zhromáždit tvé děti, tak jako kvočna shromažuje kuřátka pod svá křídla a nechtěli jste. Hle, váš dům se vám ponechává pustý. Neboť vám pravím, že mě neuzříte od nynějška až do chvíle, kdy řeknete požehnaný, který přichází ve jménu Hospodinově. A vlastně o tohle to jde, že tím, že Hospodin sbírá ten svůj národ, tak se říká, bude se kázat evangelium po celém světě, což se částečně děje, ale ne ještě úplně do všech konců. A pak dalším takovým tím mezníkem je, že Bůh shromažďuje svůj lid. A tenhle verš je úplně úžasný. Slyšte pro národy, slyš Česko, slyš Břeclavy, Hospodinovo slovo, na vzdálených ostrovech oznámte toto. Ten, který rozmetal Izraele, zhromáždí jej a bude jej střežit jako pastýř své stáro. A kde jej bude stařit? Ve své zemi, kam je shromažďuje. Takže tam jsou stále ta zaslíbení, kdy to přesně bude, nevím. Pro mě je často velice takový názorný příklad toho, jak Josef, jak bratři nepoznali Josefa. Pro mě je Josef takovým příkladem i toho, jak Ježíš Kristus pro národech je naprosto oddělen od toho, že by vůbec měl něco s Izraelem a něco s židovskými kořeny společného. Takže podobně bratři přišli do Izraele a Josefa prostě nepoznali. Vypadal jako Egypťan, oblékal se jako Egypťan, ale vzal si je stranou, podobně jako Bůh si bere svůj národ a řekl jim, já jsem Josef. A oni jsou byli naprosto v šoku. A podobně očekávám, že my vlastně čekáme na příchod Mesiáše po druhé a Židé po prvé. Oni čekají na Mesiáše. A oni neví, kdo to bude, ale my to víme. A oni budou a uvidí Pána Ježíše, Ješu, který přijde a shromáždí svůj národ a zjeví se svému lidu. Takže vlastně všechna tahle praktická práce, která vlastně přivádí nevěřící židy, přivádí ortodoxní židy do Izraele, tak je prostě proto, že Bůh to řekl, že Bůh shromažďuje a jak on je rozmetal, tak on je zase shromáždí. A že se vlastně těšíme na to, že požehnaný král, který přichází ve jménu Hospodinově, na nebi pokoj a sláva na výsostech. A tento je ten Baruch Haba Bešem Adonai. Pravděpodobně to možná máte jako píseň, která se zpívá Požehnaný, který přichází ve jméno Pána Ježíše. A když přiletíte do Izraele, tak tam čtete Bruchim Habayim Le Izrael. Takže tam se i opakuje hebrejsky tohleto. Požehnaný, kdo přichází, vítejte. Takže vlastně my všichni, vlastně celý svět čeká na to, kdy se konečně stane, že můžeme všichni říct Baruch Haba Bešem Adonai. A ta úplně poslední otázka, co my s tím? My jsme všichni strážci na hradbách Jeruzaléma. Izajáš v 62. kapitole, verše 6 až 7 říká Na tvých hradbách Jeruzaléme jsem ustanovil strážce po celý den a po celou noc, ať nikdy nejsou zticha. Vy, kteří připomínáte Hospodina, nedopřávejte si klidu. Nedopřávejte mu klidu, dokud nepostaví Jeruzalém, dokud mu nevrátí v zemi chvalospěv. Takže v Jeruzalému není pokoj, takže je to na nás, protože my jsme strážci. A jestli se tak ještě necítíte, tak ode dneška jste strážci. Ať už se zamodlíte jenom třeba jednu větu, tak už jste strážci a řeknete, Bože, dej Jeruzalému pokoj. A Bůh tu modlitbu použije a hodí do Jeruzaléma. A vlastně o to jde, aby jsme mu nedávali klidu.
Pravděpodobně máte malé děti, mnozí z vás, a víte, jak to děti dělají, když něco chtějí, tak neustále otravujou. Jsou schopni opakovat to 10krát, 20krát a furt říkají, dej mi tohle to. A proč já jsem? Jsme včera byli se Samuelem v hračkárně, neopatrně, viděl tam jednu hračku, viděl tam sekačku na trávu a my jsme ho nedostali, on si pak lehnul před tu hračkáru, říkal, já chci tu sekačku, já ji chci. Křičel, dělal všechno možné. Naštěstí zavřeli ve 12 hodin, ale prostě nám nedal pokoj a neustále to opakoval. Takže jsme nám pak podařilo, protože děti obyčejně, když jim dáte něco jiného, na co reagují a co je pozitivní pro ně, tak se jakoby změní a zapomenou a už jdou za něčím jiným. Ale podobně tak my nemáme nechat Boha v klidu, aby on vzbudil ten pokoj. A potom Matouš říká, já jsem byl ještě úplně na závěr. Stát Izrael, nebo památník Yad Vashem, který zkoumá historii holokaustu v Jeruzalémě, on si zve neustále učitele z celého světa na semináře, aby jim vysvětlil, jak učit o holokaustu. Mají tam pedagogický materiál, mají tam výborné přednášky. Já jsem byl před 4 roky s 20 německými učiteli 8 dní na semináři přímo v tom památníku Yad Vashem. A to, co jsem si odnesl, jedno z těch myšlenek. Oni říkali, že ti spravedliví v národech, ti, kdo skrývali Židy, ti, kdo jim pomáhali jakýmkoliv způsobem s nasazením života během světové války, to nebyli žádní hrdinové. Oni si nevybrali, že si řekli, ach, válka, výborně, tak koho zachráníme, ne? Někdo klepe na dveře a říká, můžete mi pomoct. A je to židovská rodina. A vy se máte rozhodnout v té chvíli, co udělám. Pomůžu, nepomůžu. Neříkám, já nevím, jaký je člověk lidské srdce. Já nevím ani, jaký jsem já, nebo co Bůh se mnou udělá. Já se jenom modlím za to, abych v tom správném okamžiku se uměl správně rozhodnout. Takže na nás je se v tom všem, co děláme, vždy správně rozhodnout. A není se potřeba rozhodovat tak, jak se rozhoduje někdo v Izraeli, jak se rozhoduje někdo na Ukrajině, ale co Bůh nám dává do srdce, kde nás zve k tomu, co máme udělat pro něj. A pro mě ten verš z toho konce, kdy budeme před pánem z Matouš 25, 34 a 40. Tehdy řekne král těm po pravici, pojďte požehnaní mého otce, umějte se království, které je vám připraveno od založení světa. Neboť jsem hladověl a dali jste mi jíst, žíznil jsem a dali jste mi pít. Byl jsem na cestách a ujeli jste se mne. Byl jsem nahý a oblékli jste mě. Byl jsem nemocen a navštívil jste mě. Byl jsem ve vězení a přišli jste za mnou. K tomu ti spravedlivý odpovědí. Pane, kdy jsme tě viděli hladového a nasytili jsme tě? Nebo žíznivého a dali jsme ti pít? Kdy jsme tě viděli jako pocestného a ujali jsme se tě? Nebo nahého a oblékli jsme tě? Kdy jsme tě viděli nemocného nebo ve vězení a přišli jsme za tebou? A král odpoví a řekne jim, amen pravím vám. Cokoliv jste učinili jednomu z těchto mých nepatrných bratří, mě jste učinili. A my víme, že Ježíš, Ješua je z Izraele a oni jsou to jeho bratří, je to jeho národ. A samozřejmě, že se tenhle verš dá použít na pomoc ve všech možných úrovních, ale já ho vidím i v té úrovni toho, že co jste učinili jednomu z mých nepatrných bratří, mě jste učinili. Takže bych rád zakončil modlitbou za nás. Jak to udělat, abychom se správně rozhodli, aby jsme v tom okamžiku věděli, že teď je ten čas něco udělat. A to může být maličkost, nebo to může být něco velkého, ale Bůh věřím, že každému z nás dá sílu, abychom obstáli. Takže se na závěr pomodlím, nevím, jak vy to děláte, jestli se postavíme, nebo... Ale děkuji Pane Ježíši za to, že jsi každého z nás pozval do tvého světla. Že jsi nás pozval k tobě. Znamená poznání, že ty jsi Ježíš Kristus, že ty žiješ v našem srdci, že jsi náš Pán, ale zároveň, že jsi z židovského národa a že prožíváš to, čím prochází tvůj národ. Děkuji, že jsi s ním a já tě prosím, opravdu za každého z nás, abys nám dal sílu obstát, abys nám dal moudrost, jak jednat, abys nám dal modlitby za Izrael, abys ty sám dával modlitby, které pak vypůsobí to, že bude pokoj v Jeruzalémě, že bude pokoj v Izraeli, že bude pokoj pro každého Žida, který je kdekoliv na světě. Děkuji, Pane, že ty sbíráš svůj lid ze všech zemí. Tak to dělej i teďkon. Dej každému odvahu a dej jim do srdce to,
aby když tomu sami nerozumí, aby věděli, že tam je setkání s Bohem, že tam se chceš zjevit svému lidu. A děli to už po cestě. Já děkuju, Pane, za zde zbor v Břeclavi, za všechny zbory apoštolské církve, za všechny zbory v Česku i vlastně na celém světě, aby jsi nám dal poznání, aby jsme viděli a žehnali tvému národu, aby jsi nás uschopnil dělat to, k čemu jsi nás připravil. Za Pane, vyšlu tvé jméno a děkuju za tvé skutky, za tvé dílo a za tvou lásku k nám lidem a za tvůj plán spasení pro celý svět. Tak vyšlu tvé jméno, Pane. Amen. Amen.